Dobrý den, průzkum trhu. Platíte za vedení účtu v bance více než 100 korun měsíčně? Ne. Na 50 až 100 korun? Ne. Aha, takže platíte 20 až 50 korun měsíčně? Ne. No počkejte, něco platit přece musíte. Ale nemusím. Nemusím. E-banka. Jediná banka, kde nemusíte platit za vedení účtu. Zavolejte a zřiďte si účet v bance, kde neplatíte za to, že jí svěřujete svou výplatu. Podnikatelé pozor, ani vy už nemusíte platit za vedení účtu. Už nikdy nemusíte.